toho videa. Toto video bude... Já už nikdy nebudu slipovat, kolik videí natočím, protože já jich stejně natočím o mnohem víc. Mě prostě baví točit! Koho taky ne. Ne. No a co? Ne jo. To je důležitý. Takže teďko to máme, jak zbalit holku. Tohle je rada pro neprofesionály. Jo. Vemete si můj úžasný hořlivý gel, to se vždycky nastříkáte si vlasy, zahodíte ofinu a už to začíná jít jenom nějaký hezký bar. Vejdete tam, semnete si na barovou židličku, koukáte po holce, zaťukáte na rameno a řeknete ahoj, pojďte vlasama a je vaše. Pak přijdete domů a už si nastavte jenom to dole a už to jede. Jo. Pro profesionály. To máme. Takže použijeme hořlavý gel, nastříkáme si pořádně vlasy. A potom ještě použijeme moje lepidlo, ať nám ta ofina pěkně drží. Tak, hodíme vlasama. Myslím, že to máme všechno a můžeme jít do nějakého pěkného baru, kde jsou samý holky. Sednete si a koukáte po té pravý. Teď už nikdy nesmíte vybrat špatně. Kdyby náhodou jste si vybrali špatně, tak to sledte na toho vašeho kamaráda, který sedí vedle vás. Ten je tak tupej, že nic nepozná. Moje rada. Ale myslím si, že už jste si vybrali správně. Takže ní přijdete, hodíte ofinu a řeknete, kočka. Ona na vás bude koukat. Pak řeknete, proletíme si vrcholníkem a už jde. Když přijdete domů, vemete si pánek, můžeme najít tato. Tak jo, tohle bylo všechno. Doufám, že se vám video líbilo. To jsou rady pro kluky i pro holky. No, počkat. Zajímavá otázka. Ne, spíš pro kluky. No. Doufám. Tak, jestli se vám líbilo... Já neumím časovat. Ne, já nechci časovat. Jestli se vám video líbilo, tak to napište do... Ne, tak dejte odběr. A jestli se vám líbilo ještě víc, tak dejte like. Takže... Čauky, čauky. Vaše rady máte u mě. Holky jsou nej.